На второй день я вылетел, у меня утащилась по загорели, разрядили его штыри. А, если вы видео буду из которого она профика. Oh, this is incredible. Welcome.
cedo. Ay, ay, ay. Si no se toma. No, pues, pero... ¡Ya! Me encantaría. No, так вкусно, так вкусно вообще там. О, доктор Сальвадор. Белла сестер. Доктор Сальвадор. Což je hned buzeranti. To jsou všechno buzeranti. Welcome. Got some rats, what are you buying? Thank you. Thank you. Come back anytime. To bude hodně těžký. Lidi, to bude hodně těžký. Ty bude o tím. Rytíři. Ty bude o tím. Oye, más un madre no accede. Strašně buzeranti. Hm.
Jo, já bych strašně mrdý. No, to jsou buzeranti. Jo. Jo, to je také. Na něj už musím trpět. Za šmejdy. Ty tě mám zabít. Musím přemýšlet. Co si vezmu ten Mantraor, dělo, co si nebudu srat. Thank you.
Oh, we're on to you. Follow me. It's because there's almost some copy space. Thank you.
No, to je asi konec a doufám, že jste se bavili, takže příštím díle zatím zdar.